Dámy a pánové, ještě jednou dobrý den. Vítejte na Show IT konferenci 2010. Jak už bylo řečeno, první přednáška této konference pod mým vedením, ostatně jako další ještě tři přednášky a dva moderované hands-on laby budou na téma SharePointu. To je úžasné téma, já jsem rád, že ta konference tím tématem začíná. SharePoint patří nepochybně mezi produkty, které se zásadním způsobem změnily oproti předchozím verzím, podobně jako některé další technologie, které tady uvidíte. U SharePointu vždycky platilo, že každá verze nová je skutečně jako zásadním upgradem, která přináší jak spoustu novinek co do architektury toho produktu, tak co do, řekněme, scénářů využití, které s tím systémem můžete udělat, tak co do jakoby stylu práce toho uživatele, který s tím produktem pracuje, toho koncového uživatele. 2010 v žádném případě není výjimkou. Já bych si skoro dovolil říci, že tohle je největší rozdíl mezi verzemi, myslím teda 7 a 10, které jsem kdy u SharePointu zažil. Nevím, jak dlouho si s SharePointem hrajete vy, já od první verze, od 2001. A tady opravdu nezůstal kámen na kameni. Změny jak v architektuře systému, tedy v tom smyslu, jak SharePoint funguje jakoby technicky, tak co do scénářů využití možností, které můžete vytvářet za řešení nad platformou, tak co do interakce s Office aplikacemi nebo jakoby ve formě té práce na straně koncového uživatele, tohle je opravdu zásadní upgrade. Nezůstal v mnoha věcech opravdu kámen na kameni. Než se ale k těm pěkným novinkám dostaneme, máme na to hodinu, tak tu přednášku berte jako takové, jako takovou ochutnávku těch témat, s tím, že potom půjdeme v dalších přednáškách do hloubky a úplně asi jako nejlepší to bude ve čtvrtek na moderovaném hands-on labu, který nebude úplně moderovaným hands-on labem v tom smyslu, že bychom tam společně 4 hodiny něco klikali, jako tady klikněte a tady klikněte, ale prostě budeme si o tom povídat, já vám to budu ukazovat v klidu a budu vám o tom povídat detailně. Tak tohle berte jako takovou ochutnávku toho, co je ve 2010 nového. Jak z pohledu těch scénářů, tak částečně z pohledu architektury, zabezpečení toho řešení prostě a toho, jak to funguje. Ale než se k tomu dostaneme, tak abych vás malinko probral, tak takový malý kvíz. Já vám ukážu jednu osobu. Ta osoba má něco společného s SharePointem a mě by zajímalo, jako jestli si někdo z vás tipne, kdo to je. Takové typické odpovědi na tu otázku bývají, je to nějaká SharePointí vývojářka, tak to teda není, bohužel. Já myslím, že tahle slečna programovat asi neumí. Další různé typické odpovědi bývají, tak je to nějaká produktová manažerka z Microsoftu, prostě, která za to zodpovídá, tak to taky není úplně pravda. Share? To bohužel ne, ale jako s jistou podobu bych si tam možná dokázal představit, ale Share nevím, co má společnost s Microsoftem, s SharePointem. Možná jako, že to je tak sexy produkt jako Share, nebo nevím, jakou asociaci bych tam vymyslel. No, tak ještě si tipněte. Já vám poradím, je to... To fakt asi nefunguje. Jak se jmenovala, jaký měla název předchozí verze SharePointu? SharePoint Server 2007. Jaká byla zkratka? Moss, jasně, Moss. No, Microsoft Office SharePoint Server, že jo? No, tak to je Kate Moss za mladá. Ve věku nějakých 8 let. Já jsem dlouho hledal tu fotku, než jsem ji našel. No, není úplně snadné o takové celebritě najít nějakou fotku za mladá. Tak tohle je malinká Kate Moss. A já bych na tom chtěl demonstrovat, prosím vás, bez nějakých sexistických jako přívlastků, že od té starší verze SharePointu nám ten produkt tak trochu dospěl. Že to je skutečně jako ve 2010 všechno to, co jsme od toho chtěli, nebo možná ne úplně všechno, ale jako takové ty sny administrátorů a sny koncových uživatelů, které jsme měli v předchozích verzích, se dneska naplnili. Ten produkt je dospělý v tom smyslu, jakoby, jakou hodnotu vám nebo vašim zákazníkům může přinést. Pokud se nepletu, SharePoint je 4. generace toho řešení. Měli jsme 2001, 2003, 7 a 10, takže ano, takže 4. generace. Za tu dobu jednak uplynulo hodně let, řekněme 10 let vývoje. Microsoft proinvestoval několik miliard dolarů do toho výzkumu a vývoje. Oni říkají, že od roku 2003 investují do výzkumu a vývoje Office, jakoby Office systém produktů, což je jednak ten normální Office, který znáte, takový ty Wordy, Excely, Outlooky, plus prostě takzvané Office servery, což je SharePoint primárně, Project server, v minulosti i Project Portfolio server, ten už dneska neexistuje. A z toho jako velká většina peněz připadá právě na vývoj SharePointu. Jo? Takže to o něčem svědčí.
No a já jsem rád, že 20 Microsoft letos dubnu vedl na trh a že ji můžete začít všichni používat. Tak, teďka už přestaňte koukat na tu holku a pojďme na produkt. Tady jenom, jako kdybyste chtěli, protože ta prezentace vám bude k dispozici, tak tady máte, abyste se na to mohli podívat, vysvětlené zkratky a názvy. Ono to taky v SharePointu bylo vždycky takové bouřlivé s těma zkratkama. Já když se dneska ptám zákazníků na projektech, jakou máte verzi SharePointu nebo co byste chtěli použít, tak dostávám odpovědi typu my máme SharePoint Portal Services 2003 prostě, takže jako se v tom nějak vyznejte, že? Tak tady to máte pěkně napsáno po pořadě, abyste viděli, jak to šlo, ty názvy, jak se to vyvíjelo. U 20 tam záměrně nahoře chybí zkratky. To není chyba, že bych na to zapomněl, ale víte, to je o tom, že Microsoft u 20 řekl SharePoint je SharePoint. A to prostě žádnou zkratku nemá. Ono je to totiž tím, že když si poskládáte zkratku SharePoint Server 2010 jako SS 2010 nebo s tím Microsoft na začátku jako MSS 2010, tak to už je zkratka použita pro jiný produkt, který nevím, jestli někdo z vás máte, a ten produkt se jmenuje Microsoft Search Server 2010. Jo? Ten akronym už je použitej. A tak prostě produktový manažer SharePointu kdysi při zveřejnění letos v dubnu řekl prostě SharePoint is SharePoint a hotovo, jo, zkrátku to nemá. Tak to je taková, jako, taková drobnostka. Tak, pojďme na to. Když se podíváme na tu platformu obecně, jakoby z nějakého obecného pohledu, tak SharePoint je pořád SharePointem tak, jak jsme ho znali. Pořád máme jakoby intranetová nebo webově orientovaná řešení, která používáme pro sdílení informací, jejich řízenou tvorbu, prostě propojování s ostatními systémy, vyhodnocování informací a jejich vizualizaci. Ano, to je stále SharePoint. Jo? Data, která ukládáme do seznamů, jako jsou dokumentové knihovny nebo nějaké seznamy kalendářů, úkolů, kontaktů, průzkumů, diskuzních vývěsek a podobně. Ty seznamy vytváříme na týmových webech, ty týmové weby se združují do kolekcí webů, kolekce webů se nachází ve webových aplikacích a webové aplikace jsou na úrovni SharePointích farem. Tak tohle je jako podobné, jo? Nebo pořád stejné. Tady asi nic moc jiného už nevymyslíme. Skoro se mi ale chce říci, že tohle je taky asi tak jako to jediné stejné ve 20, co bylo dříve. Tady ty scénáře využití jsou takové obecné, jako co se s tím SharePointem dá dělat, ale já bych byl rád, abyste SharePoint nechápali jenom jako intranetová nebo teda ta webově orientovaná řešení, která prostě vytváří nějaký intranet a můžeme tam sdílet nějaké dokumenty, dělat jednoduchý prostě records management nebo publikovat informace. Já bych byl rád, abyste na to nahlíželi jako na integrační platformu. To, kam Microsoft investoval jako pravděpodobně nejvíc úsilí při tvorbě 2010, je právě možnost integrace těch dat, která jsou čistě SharePointí, řekněme, ta, která žijí na něm, to znamená těch dokumentů a záznamů, které ukládáte do těch seznamů, s externími daty, které žijí někde vedle v externích databázových systémech, jakýchkoliv, to nemusí být jenom Microsoftí platforma. Také poměrně hodně investoval do vizualizace těchto dat, ať už se bavíme o jednoduchém vizualizování v Excelu, což přiznejme si je nejpoužívanější BI nástroj na světě, ať už máme jakýkoliv performance point služby, tak vlastně všichni děláme ty grafy v tom Excelu, že jo? Ostatně o těch grafech tam bude za chvilku mluvit kolega, který je vzadu, který vám představí Power Pivot v Excelu 2010, což je teda úplně taky úžasná, úžasná věcička. A jsem zvědav, jak se s tím popere, ono to zase jako až tak úplně jednoduchý není, že? No a taky poměrně hodně úsilí Microsoft investoval do jakoby vizualizování toho, co se v SharePointu odehrává, typicky třeba průběh workflow. Já mám zkušenosti z praxe, že když jsme vždycky v minulosti dělali nějaký SharePointí workflow, třeba typicky schvalovací workflow, jo, nějaké víceúrovňové na schvalování záznamu, položky, dokumentu, tak prostě jste měli nějakou historii toho workflow, že teda jako 3 lidi, 5 lidí ten dokument nějakým způsobem schválilo, okomentovalo, připojilo komentáře nebo neschválilo. A člověk se s tom docela ztrácel a jako poměrně obtížně jsme jakoby získávali přehled o tom, v jakém kroku to konkrétní workflow je. No tak dneska vám SharePoint může v workflow průběh vizualizovat, používá k tomu Visio Services službu, já vám je ukážu aspoň na nějakých obrázcích, případně ve čtvrtek v praxi tam vedle v tom Geek Roomu, na tom Hands-on Labu. A poskládá vám prostě dynamicky grafický průběh toho workflow, včetně informace o jeho schvalování a o jeho průběhu. To je docela, jako, docela velká změna. Takže nahlížejte na SharePoint jako na intranetový portál, který jednak teda umožňuje tu tvorbu obsahu, která se na něm odehrává, to, co jsme znali dříve,
který také velmi jednoduše, nebo velmi jednoduše, prostě který umožňuje propojovat ty SharePointí data s externími daty, které žijí někde vedle, v nějakých CRM systémech, line of business systémech a podobně, a který ty data dokáže vyhodnocovat pomocí vestavěných business intelligence nástrojů, vizualizovat pomocí vizualizačních nástrojů a poměrně dobře prohledávat pomocí hezky přestavěné stretch služby. V tom srdci jako nejsou nějaké extrémní inovace, ale přesto i to jako stojí asi za zmínku. Pro ty z vás, kteří znáte starší verze, tady jsem vybral několik vybraných novinek, prvních 10 takových jakoby možná důvodů pro upgrade. Já si myslím, že některé tyhle ty věci sami o sobě by dokázaly odůvodnit přechod na 2010-kový SharePoint. Za mě osobně mý favoriti jsou asi takzvané service applications, o kterých já teďka budu hovořit chviličku jakoby na konci této přednášky a zítra o tom budu hovořit více v té své tuším druhé přednášce, ale teďka nevím, která je první a druhá, což je zásadní změna architektury služeb SharePointu, tak jak běží a jsou připojeny k jednotlivým webovým aplikacím. Rozhodně můj další favorit jsou spravované účty. To se netýká až tak možná úplně SharePointu, to je koncept, který možná znáte už i ze starších nebo z jiných systémů, konkrétně z R2-kovýho Windows serveru a jeho ADčka, takzvaný Managed Accounts. SharePoint je de facto první produkt, který to dokázal reálně uchopit, tenhle ten nástroj, a dokázal ho reálně využít pro prostě přiřazování identit, které pod kterými běží jednotlivé SharePointí služby a pro změnu jejich hesel a jejich reset a tak podobně. Ale i ty další věci jsou hodně zajímavé. Na dalším slajdu máte ještě další novinky, které jsou tady tak jako jenom vypíchnuté z toho velkého objemu novinek. Mě třeba hodně těší podpora více jazyků v SharePointu 2.10, kde už konečně můžete vytvářet tak nějak poměrně použitelná multijazyková řešení. Tohle byl na starší verzi SharePointu velký problém, nevím, jestli jste někdo budoval multijazykový portál na 2.7 nebo nedej bože 2.3 třeba. Tak pokud ano, tak jste asi stejně použili produkty třetích stran, jako je třeba Pointfire, že jo, nebo něco takového. Pokud ne a hráli jste si s variacema a prostě s těmi researchy, tak to teda vás upřímně lituju. 2.10 v tomhletom je také o krok dál. Dá se říct, že pokud vám stačí pouze multijazykové rozhraní jako takové, tak tam ta multijazykovost je jasná, prostě si nainstalujete language packy, kterých je poměrně hodně a přepínáte si uživatelské rozhraní za chodu. Pokud se vám jedná o multijazykový obsah, ano, i to umíme, a když přijdete ve čtvrtek na ten hold, tak já vám to ukážu v praxi. Umíme dokonce i multijazyková metadata, což je teda absolutní bomba. Není to úplně jako možná easy, musíte znát souvislosti toho, jak ty věci fungují, ale dokážete vytvořit poměrně dobře funkční multijazykový portál. Typicky třeba multijazykové prostě intranety v nadnárodních společnostech, tak tohle je teďka perfektní. Tak, je stručná informace ještě o produktové řadě, o 2.10. Když se tady podíváte doleva, já jsem jako poměrně, jak to mám říci, odvážně se tady snažím říci, že standardem té platformy je SharePoint Server Enterprise. Já se zatím naprosto stojím. Ta nejvyšší funkcionalita SharePointu, kterou můžete získat. Nicméně, prosím vás, jako u SharePointu neexistuje SharePoint Standard a SharePoint Enterprise edice. SharePoint Server je prostě SharePoint Server. To je jedno ISO, jo? Jeden instalační image, jedna licence serverová, ale podle toho, jaké si koupíte licence CAL, jestli máte standardní CAL licence, tak využíváte pouze tu takzvaně standardní funkcionalitu, kterou nabízí SharePoint Server. A pokud si k těm standardním CALům ještě navíc koupíte Enterprise CALy, což jsou doplňkové CALy k tomu standardnímu, tak můžete si ve centrální správě přepnout na jakoby Enterprise Features, tu farmu přepnete do Enterprise Functionality. To přepnutí je prosím vás nevratné, to už se pak jako nedá zase zpátky zhodit níž, to byste to museli tu farmu celou reinstalovat, to opravdu jako s tím už nehnete. A potom teda těm uživatelům, kteří využívají Enterprise funkce, což jsou třeba Visual Services, Form Services, BIčka a takovýhle věci, kupujete i ty Enterprise-ový kaly navíc. Jo? A tím získáváte plnou míru prostě funkcí a scénářů, které s tím můžete vytvořit. Je ale pravda, že za tu cenu, kterou do toho investujete, byste asi měli být zákazníkem společnosti, který ty věci dokáže využít, aby prostě tam ta přidaná hodnota byla co největší. Jo? Je jako, není nic horšího, než když si klient koupí SharePoint server, zainvestuje do toho prostě ty hrozné statisíce a pak to používá jako takový inteligentní file systém. Jo? Tak to jako není úplně dobře. Jo? Nebo jsou tam maximálně nějaké jednoduché kalendáře, prostě nástěnky
a nic víc, jo. Tak k tomu jako SharePoint server nepotřebujete. Jinými slovy, máme i SharePoint Foundation, to je to, co jste dřív znali jako SharePoint Services, jo, to je ono. SharePoint Foundation je pořád zadarmo, pořád si ho můžete stahovat z download Microsoftího webu, nic za to neplatíte, akorát pro běh toho produktu potřebujete 2008 Windows server, zapomeňte na Windows 2003, to je z pohledu nových verzí mrtvá platforma, to není podporované vůbec pro instalaci. Ta osmička musí být 64-bitová, ale tak pokud máte R2, tak to ani jinak nejde, protože tam ani 32-bitová verze neexistuje. Pokud byste měli normální R1, jakoby, tak prostě je OK, ale musíte mít 64-bitovou instalaci. No a na tom SharePoint Foundation, jakoby základním portálku, můžete vytvořit relativně hodně jako pěkných, jednoduchých řešení, ale vždycky zjistíte, že vám tam něco chybí. Jo? Řeknete si, je dobrý, tak jako máme ten SharePoint Foundation, jako, a teďka pojďme dělat nějaký workflow. Aha, a oni tam žádný šablony nejsou, že jo. Tak si stáhnete SharePoint Designer, což je taky zadarmo, to je nástupce FrontPage. Připojíte se 2010 designer, připojíte se k tomu SharePoint Foundation, začnete dělat nějaký workflow a zjistíte, že to má prostě spoustu omezení. Že nejste třeba schopni se odkazovat na položky v seznamech, které jsou na jiném webu. Že nejste schopni dělat nějaké retenční politiky dokumentů a obsahu a podobně. Tak si řeknete, aha, takže to zase nejde. Tak teda jako Visual Studio, že jo, teď potřebuji nějakého kodéra nebo někoho, kdo mi to tam prostě nakóduje, jo, nebo si teda koupím nástroj třetí strany, typicky Nintex Workflow Manager nebo něco takového, kterým tam prostě budete klikat ty workflow. A to není jenom u workflow, jo? Těch omezení je tam poměrně hodně, takže jako vždycky, prosím vás, zvažte, jestli to, že jste ušetřili za jakoby nenakoupení těch licencí, nebude potom znamenat jako mnoho dalších investic do vývoje, přizpůsobení prostě a dotažení funkcionality toho SharePointu tak, jak chcete, aby fungoval. Ale i do SharePoint Foundation, i do té bezplatné verze, musíte jako organizace nebo vaši klienti dospět. I to není produkt, který jako je samospasitelný a který, když nainstalujete, tak prostě vyřeší úplně všechno, co v té oblasti řízené tvorby informací chcete dělat. Ale aspoň teda vás jako nestály nic ty licence toho produktu, pokud nepočítám teda ten Windows server pod tím. Jen tak mimochodem taky pochopitelně potřebujete nějaké databázové servery. Buď to uděláte, já o té instalaci budu mluvit víc zítra odpoledne, nebo na té druhé přednášce své, buď to uděláte prostě základní instalaci, takovou tu basic, kde se vám nainstaluje SharePoint Foundation nebo SharePoint server s integrovaným databázovým strojem, tam máte SQL 2.8 Express, ale prosím vás, ten SQL 2.8 je jenom 2.8, není to R2, takže ta ne R2 verze má pořád limit 4 giga, jo? Kdybyste chtěli prostě SQL 2.8 R2 Express, tak si ho stáhněte normálně z Microsoftího webu, tam máte limit 10 giga na databázovou instanci, do toho si hoďte ten SharePoint jako instalaci ve farmě a možná to bude docela stačit, jo, pro nějaké základní intranety. 10 giga to zase není tak málo, ale musíte si jako pamatovat na to, že veškerý data, který tam v SharePointu žijou, v té databázi máte, to znamená, pokud budete verzovat, pokud tam prostě budete spát nějaké multimediální soubory, tak to možná vyčerpáte poměrně rychle, jo, tu kvotu té databáze. Ale zase můžete mít více SQL serveru Express 2008 R2 někde různě po vaší infrastruktuře. Každý bude mít 10 giga, připojíte různé obsahové databáze a možná budete spokojeni. Ale jak máte obcházet nutnost kupování licencí SQL, vám tady říkat nebudu. Tak, novinky. To, co je nového. Dá se to konkretizovat do takových třech, já pořád přemýšlím, jak se to mám někam tady jako dát, abych to nedržel tak blbě v ruce, asi to nevymyslím. Ty oblasti novinek můžeme združit do nějakých třech kategorií. První kategorii, která se někdy opomíjí, protože jako ti speakři rádi hovoří o té technologické stránce věci, ale já si myslím, že je velmi důležitá, tak o ní hovořit alespoň chvilku budu, jsou změny, které vidí koncový uživatel, když se na ten čerpnutí portálek dívá, změny v uživatelském rozhraní, změny v interakci s Office aplikacemi, změny v tom, jak ten produkt používá, jakoby on, jo, ze strany toho koncového uživatele. Druhá velká oblast změn jsou potom řešení, která můžete vytvářet, jo, ty jakoby služby, které vám ten SharePoint nabízí. A třetí velká oblast jsou změny v architektuře a v tom, jak ten produkt funguje technicky. To zajímá spíš to ITka, ale i tam je obrovské množství novinek. Tak, z pohledu toho koncového uživatele. Když se podíváte na SharePoint 2.10, tak první věc, kterou uvidíte, je uživatelské rozhraní, které kopíruje styl, který přinesl Office 2.10, to znamená, uvidíte pás karet, alias Ribbon.
To je změna, která je dost zásadní, já vám za chviličku ukážu video, kde to uvidíte, pokud jste SharePoint ještě neviděli, abyste si to mohli představit v hlavě. To je změna poměrně zásadní, to uživatelské rozhraní je skutečně hodně jiné, ale ta změna je, tak jak praxe ukazuje, ku prospěchu věci, protože uživatelé, ti koncoví uživatelé mají více nástrojů přímo pod nosem a takoby, jakoby lépe se rozkoukávají v tom, co mohou s těmi záznamy dělat. To uživatelské rozhraní, podobně jako u Office 2007 nebo 2010, je dynamicky přizpůsobitelné, multijazykové, interaktivně reagující na to, co děláte. Tak pojďte se na to podívat, já vám to ukážu, od toho to budu komentovat, ať to nejsou jenom slova. Tak, když si pustíte portálek, takhle třeba může vypadat nějaká domovská stránka vašeho intranetu nebo nějakého týmu, tak nahoře vidíte, tak jako nenápadně tady kouká pás karet, kouká ten ribbon. Tohle je obecná záložka, ta první s navigací, a tady jsem se teďka přepli do editačního režimu té stránky a vidíte, že máme velmi podobné jakoby možnosti pro editaci, formátování toho obsahu, jak to třeba znáte z Wordu nebo z klientských aplikací. To, jak tady teďka na tom videu je prováděna editace toho webového obsahu, toho nadpisu stránky, to je taková docela zajímavá jako věc. Dneska prosím vás, základem každé SharePointí stránky, pokud to teda jako tu funkcionalitu nevypnete, jsou wiki stránky. Ono vlastně jakoby SharePointí site, SharePointí web, není nic jiného než kolekce SharePoint wiki stránek. Do toho SharePointího wiki se potom umístují webové části, tohle je třeba pohled do knihovny dokumentů, tam máte nějaký obrázek, a také se tam přímo umístuje ten webový obsah, jo? Ten prostě ty texty, ten webový obsah jako takový. To je dost zásadní změna, co se týče architektury SharePointích webů. Ono totiž to přináší řadu pozitiv, které na první pohled nejsou asi úplně zřejmé, jako třeba jednak možnost multijazykového obsahu, ale to není ten hlavní benefit. Hlavní benefit je v tom, že ta SharePointí wiki stránka je uložena pochopitelně v nějaké wiki knihovně. No a co umí wiki knihovny? Nebo jakékoliv SharePointí knihovny? Třeba verzování, že jo? Takže když já tady udělám nějaké změny na té homepage, na té SharePointí wiki, tak s každým uložením se mě vytvoří nová verze, jo, do té knihovny. A já se pochopitelně k těm verzím můžu vracet v historii. Takže když třeba tady prostě přidáte nějakou webpartu, která je nějakou webovou část, která prostě způsobí nemožnost načtení té stránky, webparta třetí strany, která prostě hodí nějakou výjimku, nebo tam prostě přidáte, já nevím, webpartu, teď jsem to našel včera, webpartu reporting services, která prostě, pokud není ta služba nakonfigurovaná, tak se vám ten web potom ani nepodaří otevřít a hodí vám to výjimku jako a sorry, prostě jako tady dá, dá. No tak OK, tak já si otevřu tu dokumentovou, jakoby tu wiki knihovnu, pokud teda jakoby znáte adresu, abyste si zobrazili ten její obsah, podíváte se na tu wiki stránku, vrátíte se předchozí verzi a je to vyřešený. Nemusíte prostě to jako reinstalovat, nebo mazat, nebo dělat nějaké takové obskurní věci. Prostě se vrátíte k verzi před tím, než jste tam přidávali tu změnu, která teda způsobila nefunkčnost toho webu, nebo před tím, než jste dělali změnu konfigurace, která se vám nelíbí. Jo, tak to je taková, jako takový hezký, taková hezká drobnost. No ale pojďme k tomu rozhraní. Tady ten pás karet, ten ribbon, je, jak jsem říkal, multijazykový, to znamená, můžete si ho přepínat mezi více jazyky. Podporuje security trimming, to znamená, když já jsem přihlášený jako uživatel, který nemá právo dělat nějakou konkrétní činnost, tak ty nástroje mám disablované, mám je nedostupné. A je také, jakoby dynamicky se přizpůsobuje podle toho, co děláte. Já jsem teďka tady kliknul na ten obrázek a vidíte, že se objevila nová karta kontextová pro práci s obrázkem, která mi umožňuje, až se na ní přepnu, upravovat vzhled toho obrázku. A když tady třeba budu takhle vybírat styly, tak si všimněte, že se tam vpravo pomocí funkce Live Preview ukazuje, jak ten obrázek asi bude vypadat, když teda tu konkrétní jakoby aplikaci stylu provedu na ten obrázek. Takže to je podobný, jak to znáte prostě z Office aplikací, když já nevím, si něco dáte do bloku ve Wordu, teďka měníte formátování, tak rovnou vidíte, jak to bude vypadat, jo. Tak podobně to vidíte i tady v tom SharePointu, jo, to je stejné. Ty ribony jsou pochopitelně rozšiřitelné, můžete tam přidávat vlastní funkční prvky, můžete některé ty, nebo můžete ty standardní to rozvržení měnit, to jako není žádný problém. No a můžete ho také úplně vypnout, pokud ho tam jako nechcete z nějakého důvodu mít. A také se to dá udělat tak, že když děláte upgrade, tak vy můžete jakoby nechat ty staré SharePointí weby chviličku ve vzhledu, nebo chviličku, tak dlouho, jak chcete, ve vzhledu starého SharePointu, aby tam prostě byly ty, jakoby, ty předchozí styly vzhledu, které jste znali, a potom uděláte teprve takzvaný vizuální upgrade a tím to přepnete do nového uživatelského rozhraní. Jo? To je také možné udělat.
Tak, teď si všimněte, tady třeba vybírám v té dokumentové knihovně více dokumentů, více položek najednou, to taky jako dřív úplně nešlo takhle jednoduše. Můžu s těma položkama provést nějakou akci typu smazání, editace, výjimutí, rezervace, nastavení alertu a tak podobně, takže to jsou takové drobnosti na straně toho, jakoby, jak pracuji s tím obsahem jako takovým. Tak a ještě tady máte napsáno, že... nebo napsáno, já jsem o tom hovořil, o tom wiki. Pokud nechcete, aby se ty SharePointí weby chovaly jako wiki stránky, aby tam mohl být rovnou vkládán ten multimediální, nebo ten webový obsah a ty webparty, tak to samozřejmě tak nemusí být. Jo? Můžete se vrátit k předchozí verzi, tak jak to fungovalo dřív, pokud z nějakého důvodu to je potřeba. Nevím, ale úplně z jakého teda. Jo? Tady máte ještě příklady těch pásů karet, abyste to jenom tak jako viděli. No a co tam zhruba máte? A pojďme dál. Tak, tohle vám ukážu až ve čtvrtek tu práci. Tak, co se týče potom jakoby těch scénářů využití, tak tady jsou třeba zmíněné některé novinky, které souvisí s správou záznamů, s tím takzvaným records managementem. Naprosto zásadní limit předchozích verzí SharePointu, pokud jste s ním pracovali, ať už jste měli SharePoint Foundation nebo server, to je celkem jedno, bylo omezení, které se týkalo takzvaných typů obsahu. Typy obsahu, to je v SharePointu odjakživa takový základní stavební kámen, jakoby ukládání informací, když máte nějaké dokumentové knihovny, třeba typicky to se nejlépe vykládá na dokumentových knihovnách, a vy třeba máte na webu obchodního oddělení x různých dokumentových knihoven pro své zákazníky, nebo na projektových webech máte x různých projektových webů, kde jsou nějaké specifikace projektu, tak by se vám možná asi hodilo připravit si jednou nějaké vzorové šablony dokumentů, jako jsou třeba výkazy práce, projektová zadání, nabídky, dokumenty obchodní povahy, nebo prostě nějaké dokumenty, jakoby technické normy a podobně. Připojit k těm šablonám těch dokumentů sady metadat, nějaké košilky, které popisují ty vlastnosti, připojit k ním třeba předem připravená workflow, abyste mohli schvalovat ty záznamy, nějakým způsobem řídit jejich životní cyklus. No a potom jakoby tyto sady nachystaných takzvaných typů obsahu, to znamená těch šablon s těmi metadaty, s těmi workflow a životníma politikama, opakovaně používat v různých místech toho SharePointu. S tím, že když samozřejmě jako jednou chci změnit třeba tu šablonu toho dokumentu, toho například té obchodní nabídky, tak bych byl rád, abych to udělal na jednom místě, aby ta změna se mi potom jakoby projevila ve všech těch dokumentových knihovnách, ve kterých ten typ obsahu je připojen, jo? Ve všech těch dokumentových knihovnách třeba na tom webu obchodního oddělení. No tak to jsou typy obsahu. Tohle to je jakoby ten koncept je podobný. Nicméně zásadním limitem staré verze bylo to, že typy obsahu byly dostupné pouze na úrovni jedné kolekce webů, takzvané site collection, na té, kde byly vytvořeny. Jo? Kolekce webů je jakoby skupina webů, která sdílí stejnou definici, nebo v minulosti bylo, sdílela stejnou definici metadat a typů obsahu. Dneska takovýhle limit na žádný neexistuje. Ty typy obsahu můžete sdílet napříč webovými kolekcemi, dokonce můžete sdílet i napříč webovými aplikacemi, dokonce je můžete sdílet i napříč SharePointími farmami, kdybyste chtěli. Podobně takhle můžete sdílet i spravovaná metadata, pokud je zadáváte v rámci centralizovaných číselníků, v rámci Manage Metadata služby. To jsou jako dost zásadní změny z pohledu architektury toho produktu a jak to tak jakoby vnímám na straně zákazníků, tak třeba tohle jako u některých mých klientů byl jasný důvod pro to, aby na tu 20 přešli v podstatě okamžitě, protože to prostě v předchozích verzích znamenalo zásadní problém. Na druhou stranu jako ne úplně všechno se změnilo. Takže třeba pokud jste používali v minulých verzích SharePointu verzování dokumentů nebo záznamů, tak to je ve 20 úplně stejné. A z toho třeba já osobně úplně krvácím, jo? Takové to nastavení verzování, hlavní verze nebo hlavní verze a koncepty, to prostě zůstalo úplně stejné, tam jako bohužel není žádná novinka, tak na to je potřeba, nebo s tím se potřeba nějak jako smířit, no? S tím nic neuděláme. Výrazně se zlepšila práce nebo integrace s Office aplikacemi, to je věc, která Microsoftu jde dobře a vždycky mu dobře šla, ale pochopitelně hovoříme o Office 2010, že prostě to je jako jasné. Ne, že byste teda z Office 2007 si neužili nějakou legraci, ale prostě nemáte-li Office 2010, tak o některé věci přijdete, ale jakoby pořád můžete využívat propojování SharePointích seznamů s Outlookem, samozřejmě editaci dokumentů, vyplňování metadat k těm dokumentům přímo v těch Office aplikacích, jo.
Tak to jsou věci, které fungují, ale ta desítka přece jenom jako je trošičku lepší. Co se mi ale jako hlavně líbí, pokud máte licence na Office 2010, je produkt, který se jmenuje SharePoint Workspace. Ten je součástí edice Office Professional Plus, takové té nejvyšší edice Office. A to je perfektní nástroj, který umožňuje jednak offlineově synchronizovat celé SharePointí weby pro offline práci a jejich seznamy, kromě až několika drobných výjimek, jako jsou třeba seznamy typu kalendáře, protože kalendáře si máte přece propojovat do Outlooku, že jo? A také to umožňuje jakoby nejenom to offlineové synchronizování, ale i jakoby to můžete používat nebo pozicovat jako takového klientskou aplikaci pro zadávání do SharePointu. Ještě se k tomu dostaneme, já vám ukážu nějaký screenshot a vysvětlím trošku víc. Takže pro ty z vás, kteří znáte starší verzi, typy obsahu je možné sdílet napříč kolekcemi webu a pokud nechápete, co tím říkám, tak prostě přijďte ve čtvrtek, já vám to ukážu. Tady je ještě screenshot, jenom abyste si představili, že když mám teda otevřený ten dokument z toho SharePointu, tak přímo pochopitelně v Office aplikacích můžete editovat ta metadata, ty popisné sady, ty košilky, ale to je jenom takovej screenshot navíc. Tak a teďka jedna horká novinka. Na stranu Microsoftu se do uvedení SharePointu 2010 a do uvedení Office 2010 poměrně oprávně a dlouhé roky snášela kritika, která říkala, pro boha milý Microsofte, jakožto teda lídře na trhu, proč nám neumožňuješ editovat souběžně mezi více uživateli jeden dokument prostě najednou. To jako možná tak trochu nějak šlo, pokud jste se bavili o Excelu, ale pokud jste si to někdo zkoušeli v těch starších verzích Office, tak asi víte, jaký to byl porod, že jo. Ale jako nějak se tam jako s tím pracovat dalo. Má tady Office 2010, ideálně ve spojení s SharePointem 2010, tak na takovéhle omezení můžete zapomenout, protože ta souběžná práce s jedním dokumentem je prostě dost dobře možná, funguje to velmi pěkně, bavíme se o editaci Word dokumentů, Excel sešitů, PowerPoint prezentací a OneNote poznámkových bloků. A vy teda nejenom, že to můžete editovat v rámci těch klientských aplikací, že si prostě otvíráte z nějakých file shareů nebo z nějakých úložišť ty dokumenty a pracujete nad tím ve více lidech najednou, ale vy pokud máte SharePoint 2010, tak ty dokumenty můžete ukládat do těch SharePointích webů a prosím vás, tady je jedno, jestli máte SharePoint Foundation nebo SharePoint Server, to se taky pořád plete, to je blbost, prostě tohle to bude fungovat, i když máte SharePoint Foundation, akorát musíte mít licence pro Office 2010, jo? To je ta podmínka prostě licenční. A pak můžete klidně přímo v těch webových prohlížečích, které používáte, což nemusí být jenom Internet Explorer pro přítomné šťourali, klidně si prostě otvírejte svůj Firefox nebo něco takového, tak můžete ty dokumenty do těch prohlížečů otvírat, ty dokumenty, které máte na těch SharePointích knihovnách, a můžete je také přímo v těch knihovnách editovat. A to i mezi více lidmi najednou. Tak já si zkusím tady takhle připíchnout zase ten mikrofon a ukážu vám to naživo, ať to vidíte. Tak, já tady mám puštěný, pokud mě funguje internet, což asi ano, nebo doufám, intranetový portálek, který běží na SharePointu 2010. Já jenom udělám refresh, jestli jsme ještě online, jo, jsme, dobrý. A tady jsem si uložil takový jednoduchý excelovský sešit, který se jmenuje Gear Sales History, což je nějaký prostě přehled prodeje produktů. Všimněte si tady těch možností zobrazit v prohlížeči a upravit v prohlížeči, jo. Tak já dám nejdřív zobrazit. Teď se na pozadí děje strašná spousta věcí, tahle ta technologie je jako poměrně složitá na architekturu, já vám ještě tak klidně rád popíšu, nicméně vidíte, že se mi to teďka otevřelo, mám tady možnost jakoby procházet ten sešit, tady vidíte nějaké, jak se tomu říká český slicers, řezy, nebo jak se to jmenuje, Jirko, nevíš? Jo, slicers, prostě jsou to jakoby inteligentní filtry kontingenčních tabulek, nevím, jak to jinak poznat nebo popsat. Tady se dívejte dolů, jo, tady je nějaký graf a tabulka, nahoře máte jakoby filtry co do produktů a regionů. Jo. Tak já když tady takhle budu klikat, budu tady vybírat nějaké konkrétní produkty, tak vy uvidíte, jak se mě mění dole, jak se překreslují ty grafy, nebo, no ano, to jsou grafy, taky podle, to může ještě dát podle toho regionu, ale já tady teďka nemám obě dvě úplně dostupné, takže to jsou jakoby interaktivní pohledy do těch officeových dokumentů, jo? Včetně teda toho, že to je opravdu jako, není to žádný obrázek, vidíte, že to jako živě reaguje na to, co tady dělám, ale teď to mám jenom v režimu prohlížení. A když tak si ten filtr zruším, načteme si všechno, tak a teďka tady nahoře je volba, buď to teda otevřít v Excelu, pokud chcete to zeditovat normálně v plnohodnotné aplikaci, tak to je OK, nebo můžete dát upravit prohlížeči. A to je to, kam směřujeme. Jo? Takže upravíme v prohlížeči
Nahoře se objevil velmi jednoduchý ribbon, jak vidíte. Není to prostě ten pás karet, jo. Není to úplně tak, jak to znáte z Excelu samozřejmě, ale možná tady ty nástroje, které tady vidíte, stačí 90% uživatelů, to si přiznejme, že? Kteří pracují s tím Excelem, nebo tady teda v tom prohlížeči. A teďka teda opravdu mám, jakoby teď ten sešit mohu editovat. Já tady mám dole takovouhle jednoduchou tabulku, tady si všimněte, že je podmíněné formátování pomocí toho zvýrazňování hodnot, mám tady nějaký prostě barevný indikátory, tady ještě vidím takový zjednodušený grafy, teďka si nespomenu přesně na ten název. Jirko, jak se tomu říká tady tomu grafu v té buňce? Jak? Sparklines, jo, děkuju. No a já teďka tady opravdu jako ty hodnoty mohu editovat, takže když třeba tady do toho sloupce D budu chtít napsat vzoreček, tak to udělám úplně stejně jako v Excelu, jo. Začnu psát ten vzorec, což asi dělám znakem rovná se, začnu psát název funkce, v mém případě to bude třeba suma. Teďka si všimněte toho, pokud to teda vidíte, já to ještě tak zkusím nějak zvednout nahoru, ať tam nemusíte tak mžůrat, vidím, že to je dost nízko ta spodní hrana toho plátna, tak já vám to takhle posunu, udělám si to takovou nudli, ať to vidíte všichni. Jo, tak takhle vám to malinko zvětším, tady je ta moje tabulka, tak, tady je ta buňka, a to už jsem si tam odklikal moc. Tak, tady je ta moje buňka s tím vzorcem, když teda píšu název té funkce, tak pomocí IntelliSense dostávám nabídky těch funkcí, to je stejné jako v Excelu, takže OK, vyberu si tu funkci, v mém případě suma, normálně myšičkou teďka můžu udělat takhle drag and drop, jo, já teda, protože jsem se to tak blbě posunul, tak teďka jako blbě nahoru odscrolluju, tak já to nechám třeba takhle, normálně ukončím zápis té funkce, stisknu Enter a mám tam ten výpočet. Takže je to velmi podobný styl práce, jaký znáte z těch Office aplikací plnohodnotných. Jo? Samozřejmě tady ty nástroje na tom pásu karet jsou omezené co do jakoby nabídky, ale to, řekněme, až tak nevadí. Tak já to teďka tady takhle nechám otevřené v levém horním rohu, ten sešit toho Excelu. Jenom si prosím vás všimněte, že jsem přihlášený tady teďka k tomu dokumentu jako Kamil Juřík, jo? Tady k tomu otevřenému dokumentu. A tady vpravo dole je vidět, že jeden uživatel teď edituje tento excelovský sešit. Já jsem si ten excelovský sešit otevřel ještě v druhém prohlížeči, což je Firefox. Jsem tady přihlášený jako Chuck Norris, což je takový můj prostě testovací uživatel. Samozřejmě, že je to enterpriseový admin, jako to je jasný, to Chuck ani nemůže být něco jiného. I v tom Firefoxu si teda teďka otevřu ten excelovský sešit pro čtení nejdříve, dáme jakoby to čtení, abyste viděli, že to tady funguje taky, tak to je jako v pohodě, jo, tak teď si ten sešit normálně prohlížím, budou tady fungovat zase ty slicers, ty řezy, nebo jak se to jmenuje správně v překladu. No a já teďka přepnu, já to ještě takhle hodím doprava, abyste to viděli vedle sebe najednou. Tak, tady mám ten Firefox s tím Chuckem Norrisem, tady vedle je ten Internet Explorer, kde jsem přihlášený jako Kamil Juřík. Když tak se tady takhle hodím dolů, ať vidíme v obou těch prohlížečích přibližně, počkejte, já to vlastně ještě přepnu do toho editačního režimu. A teďka, prosím vás, koukejte se, když tak tady jsem, jo. Tady teďka je vidět, že jeden uživatel pracuje s tím sešitem v režimu editace, já tady jako Chuck to teďka dám do editačního režimu, teď se ten sešit otevře. Tak, jsem přihlášený jako Chuck. Tady ten explorer vedle to za chviličku pochopí a řekne, uživatel Chuck Norris nyní upravuje sešit. Jo. To je úžasný pocit, že teda jako se mnou pracuje i Chuck Norris. Prostě to si hrozně užívám vždycky tohleto. No a teď to teda jako, teď se potřeba to nějak synchronizovat, že jo, mezi těma dvěma prohlížeči. Jo. Tak já to tady takhle odsunu ještě nahoru. Tak a tady třeba napíšeme něco, já nevím, ahoj prostě. Jo. Ťuk. A tady za chvilku bude taky, on se to musí probrat nejdřív. Pak už to funguje velmi rychle, ta synchronizace. Já to napíšu třeba dolů, ať se nepřetahujem o jednu buňku. Jo, jen jsem teďka jako připojený do Čech, do naší infrastruktury, která je v Praze, přes tady tu Wi-Fi, takže to chviličku trvá. Ale vidíte, že to je docela jako rychlé, jo? Že se ty změny synchronizují de facto při každém entru mezi těma buňkama, že to reaguje velmi svižně. My jsme v práci zjistili, že to je tak rychlé, že nám to, jakoby, že to používáme jako messenger, jako chat. Jo? Že když dva lidi editujeme prostě jeden sešit, tak se tam takhle do té buňky píšeme nějaký vzkazy, protože samozřejmě vidíme, kdo tam další pracuje. A tak namísto toho, abychom se tam ještě otvírali vedle ten messenger nebo nějaký ten komunikátor, tak se tam prostě píšeme vzkazy a jako docela to je použitelné, jo? V praxi. Pochopitelně se ale můžete hádat o jednu buňku, jako oba dva. Jo? To je jako... A Chuck samozřejmě vždycky vyhraje, že jo? To je jako jasný. Tak.
Tak to je ukázka té onlineové práce. Jo? Když takhle ty dokumenty teďka editujete v tom onlineovém, v tom prohlížeči, tak prosím vás, jakoby, když to potom zavřete a otevřete do plnohodnotné klientské aplikace, do normálního Excelu, nebo do normálního Wordu, nebo PowerPointu, tak se s tím dokumentem nic na pozadí zlého nestane. Nemusíte se bát, že by vám přestalo fungovat to podmíněné formátování, nebo ty kontingenčky, nebo něco. Prostě ty dokumenty normálně otevřete do té klientské aplikace a všechno bude v pořádku. To se nějak jako nepokazí na pozadí, jo, ten obsah. Je to pochopitelně způsobeno tím, že pracujeme s Office Open... Pardon. Že pracujeme s Office Open XML formátem, jo? Takže editujeme ty dokumenty na úrovni XML elementů, tím pádem jako nezasahujete do těch funkčních prvků. Nicméně není podporováno, zase nemůžeme úplně jásat, jo? Není podporováno pochopitelně otevření úplně každého Excelovského sešitu nebo Wordovského dokumentu, typicky pokud v těch sešitech máte formulářové prvky, no tak to jako neotevřete v tom prohlížeči, jo? To na tom můžete zapomenout, pokud tam máte prostě složitá makra, tak to vám taky zařve, že to není podporovaný, nebo odkazy na nějaké ty prvky formulářové, to je asi největší problém. Tak to je taková jako taková drobnost, ale víte, příští verze, že jo. My se můžeme říct, že je to jako už úplně dokonalé, prostě, že nejde nic vylepšit, jo. Co by ten Microsoft Roba v té nové verzi prodával, že jo. Tak, opakuju, že tohle vám bude fungovat i na SharePoint Foundation, ale prosím, musíte mít licence pro Office 2010, multilicenční licence pro Office 2010 na počítačích, ze kterých tomu budete přistupovat. Nejsem si jistý, jak je to OEM a krabic, já jsem tu informaci nikdy nebyl schopen najít a Microsoft se tváří, že na ten dotaz nechce odpovědět, tak já nevím prostě. U multilicenční licencí je to jasné, tam je napsané v půru poměrně jasně, u těch OEM a krabic, Kamil prostě neví. Tak, potom, no to neví nikdo. Potom tady jako další velká oblast inovací, já jsem o tom hovořil v tom úvodu, to je to propojování SharePointích webů, nebo přesně řečeno teda seznamů těch dat, která jsou v nich uložena, s externími datovými zdroji. Nevím, jestli jste někdo používal v minulosti SharePoint Server 2.7 a jestli jste si hráli s službou Business Data Catalog. To byla jedna z těch enterpriseových funkcí, že jo, museli jste si kvůli tomu kupovat enterpriseové licence, enterpriseový kál. Nebylo to úplně jako easy to udělat. Vzpomeňte si na takové ty XML soubory, definic těch aplikací, že jo, které jste si importovali do toho business data katalogu a tím jste říkali, jako k jakému datovému zdroji má být ta SharePoint služba připojená a pak jste to prostě propojovali s těmi seznamy a tak dál. A to je dneska všechno úplně jinak. Jednak se drobně změnil název, ale hlavně se jako dost zásadním způsobem změnila funkcionalita té služby a její architektura. Úplně nejsnazším způsobem, jak dneska propojit vaši dokumentovou knihovnu, ve které třeba máte obchodní nabídky, se seznamem zákazníků, který máte v CRMku nebo v nějakém informačním systému, je vzít SharePoint Designer. Ten produkt, který tady už dneska jednou byl zmíněný, který je dostupný zadarmo. V tom SharePoint Designeru vytvoříte něco, čemu se říká External Content Type, externí typ obsahu, což je v podstatě jakoby konektor, který bude šahat do toho externího datového zdroje. Normálně ve vizuálním rozhraní řeknete, tady mám tu SQL databázi nebo tu Oracle databázi, to je jedno, to nemusí být jenom Microsoft. Tady mám tyhle tabulky nebo ty view, ty pohledy. Udělej mi na to, vygeneruj mi tyhle a tyhle aktivity, to znamená read, edit, delete prostě a podobně, select samozřejmě. A prezentuj ta data, která jsou v tom externím zdroji, buď to jako samostatný SharePointí seznam, kterému se říká external list, nebo to můžete potom propojovat na úrovni sloupců, na úrovni spravovaných metadat, jakoby na úrovni sloupců, které jsou připojeny k existujícím dokumentům třeba nebo položkám, a kterými vy popisujete hodnoty u těch dokumentů. Prostě když třeba řeknete, že tento dokument je určený pro tohoto zákazníka, tak jméno toho zákazníka v tom sloupečku zákazník vybíráte z toho externě datového zdroje. Jo? To jsem chtěl takhle neobratně říci. Funguje to, jakoby, když se to kliká, je to relativně snadné, není možná úplně snadné pochopit, jak jakoby funguje zejména definice oprávnění pro tu službu, protože vy pochopitelně koukáte na ten SharePoint pod nějakou identitou, ten SharePoint, ta služba šahá pod nějakou identitou do toho datového zdroje, jo? Tak tam je takový malinkatý guláš, ale v tom se dá vyznat. Takže tady mám SharePoint Designer, vytvářím ten externí typ obsahu, ten external content type,
Za chvilku, až se to, nevím, se to video běží, jo, běží. Tady vidíte, že mám jakoby možnost vybrat ten datový zdroj, nějak se to pojmenuju, řeknu, že to je konkrétní databáze, to tady hnedka uvidíte, takovýhle jednoduchý prostě konektor, tady jsem se připojil k nějaký databázový instanci, vybírám si ty tabulky, do kterých chci šahat. Teď tady vidíte vytvořit ty aktivity, jo, to znamená prostě, nebo ty operace, jako je editace, zobrazení, update a tak dál. No a na úrovni SharePointu to potom reprezentujete ten SharePointí seznam jakoby těch externích dat pomocí takzvaného seznamu external list, kde prostě říkáte OK, tady to vytvořím na tomhletom webu, dám tomu nějaký název a tady potom jakoby vybíráte to připojení k tomu externímu datovému zdroji, jo? To, které jste si nachystali na tom, v tom designéru nebo teda případně ve Visual Studio, to můžete samozřejmě dělat i přes Studio, to je jako jasné. No a potom se to tváří, jako by to byl normální SharePointí seznam, jo? Obyčejný prostě seznam položek, klasické SharePointí formuláře, editujete ta data, prostě ukládáte je do těch databázových systémů, do těch externích systémů. Mimochodem tento formulář může být klidně infopátový formulář, pokud máte licence na infopát 2.10, tak to můžete editovat i v infopátu. A je to de facto jako normální SharePointí list. Taky to pochopitelně může být tak, jako že máte dokumentovou knihovnu, jo, v obyčejných SharePointích dokumentů a tam jsou prostě sloupečky a ty konkrétní sloupečky jsou připojené k tomu externímu datovému zdroji. Do toho, k tomu CRMku nebo k nějakému prostě tomu ERPčku a tak dál. Tak, tohle to jsou elektronické formuláře. Další věc ve SharePointu 2.10, inovovaná služba InfoPath Services, formuláře, které můžete používat pro sběr dat od uživatelů, která nabízí věci, jako je podmíněné formátování, prostě grafické prvky a podobně. Nejenom, že ty InfoPath Services můžete používat pro takovéhle jakoby plnohodnotné formuláře, ale vy i takové ty běžné SharePointí formuláře, které máte u seznamu, jako jsou třeba helpdesky, kalendáře, úkoly, projektový úkoly a podobně, můžete otevřít do toho InfoPathu, zeditovat prostě a publikovat na SharePoint jako standardní vkládací a editační formulář. Opět ve čtvrtek vám to velmi rád ukážu. Praxi. Tohle je další pecka ve 20-kovým SharePointu, a tohle už jsou enterprise funkce většinou, to se teďka povídám, to už nenajdete na úrovni SharePoint Foundation. Tohle je služba Visio Services, která umí dynamicky a interaktivně vizualizovat vaše Visio výkresy. To je jako svět sám pro sebe v SharePointu, dalo by se o tom mluvit taky docela dlouho. Tohle je třeba konkrétně propojený do Microsoftí Operations Manager na produkt, který umí monitorovat běh farmy, běh vaší infrastruktury. Vy si do toho Visia takhle zvizualizujete tu infrastrukturu, vytvoříte to pochopitelně v tom Visiu, pak vezmete ten Visiový výkres, publikujete ho na SharePoint, SharePointí Visio Services vám to zvizualizuje a ten Visiový výkres bude neustále propojený k tomu Operations Manageru, k těm živým datovým zdrojům, takže vám bude živě vizualizovat stav té infrastruktury. To je jeden příklad, ale možná, že je hloupý, jo. Možná, že bychom vymysleli ještě další, tak si pojďme nějaké ukázat. Tak tohle už jste viděli, to je ten Operations Manager připojený do Visia a vizualizovaný v SharePointu. Tohle je možná zajímavá věc, nějaký výrobní cyklus, nějaké řetězce, prostě informace o skladových zásobách, vizualizovaný aktuální čísla prostě ze skladu, plán budovy, půdorys, uživatel, který tady sedí, klik, vidím, kdo to je, jo, ta hezká slečna, vidím její informace, můžu s ní navázat kontakt. Zase nějaká prostě infrastruktura serverová, to je opět Operations Manager tohleto. Tady máte opět Visio Services, který čtou data z nějakých prostě seznamů a takhle graficky vizualizují nějaký prostě stavy teplot nebo něco podobného. No a jeden takový společný pohled, vidíte Visio Services, vpravo nějaká obyčejná dokumentová knihovna s indikátorem stavu přítomnosti uživatele a tady máte ještě ten vizualizovaný Excel, který jste dneska viděli. Tak jak jsme na tom časově, ještě 10 minut, dobrý, toto možná i stihneme do konce dneska. Tak, další velká oblast, proč asi jako byste chtěli mít SharePoint, je vyhledávání. Že jo, není správný intranet bez funkčního searche. Mě stále překvapuje v praxi, kolik firem, kolik zákazníků buď to nemá vůbec funkční search, anebo protože neví, jak ho nastavit, tak tam instalují další produkty, jako je třeba ten Search Server Express, nebo prostě používá nějaký pseudořešení třetích stran na vyhledávání obsahu. Tak prosím vás, SharePoint jako takový, ať už máte Foundation nebo server, můžete chápat i jako celofiremní vyhledávací portál,
U toho foundationu, pochopitelně foundation alias services, umí indexovat data pouze sama sebe, jakoby, jo, standardně. Prostě to, co je v tom SharePointním portálku uložené, to můžete procházet, indexovat, vyhledávat. Není prosím pravda, že SharePoint Foundation, jak pořád říká Microsoft, jak se dočtete na veškerém diskuzním fóru, které existuje, neumí indexovat PDFka. Neumí prostě, akorát to musíte umět vy to nastavit, protože to standardně tam není zaplé, ale to se zprovoznit dá. Pokud byste k tomu SharePointímu Foundationu doinstalovali i Thread Server Express, který je zadarmo, tak potom Thread Server Express jakoby vám tam bude indexovat další zdroje, jako jsou file servery, jiné webové aplikace. A tím pádem i ten SharePoint Foundation jakoby můžete mít s tím doplňkem Thread Server Express jako takovej pěkný, docela a funkční celofiremní vyhledávací portál. Máte-li SharePoint server, no tak je to samozřejmě prostě bomba, tak ten search máte rovnou obsažený v produktu. A ten SharePointí search toho umí opravdu hodně zajímavého, tak se na to ještě pojďme podívat. Vyhledávací stránka, velmi jednoduchá. U toho zadávání jsou podporovány i nově i zástupné znaky, jako je hvězdička, tak to je docela příjemné. Při zadávání toho dotazu navíc ten SharePointí search prohledává předchozí dotazy a nabízí vám dynamicky to, co už předtím hledal někdo jiný, jakoby nápovědu u toho hledání, to je taky hezké. To nejsou jakoby vaše historie hledání, to je prostě dynamicky dělané od všech uživatelů. Tady vidíte výsledky hledání, možná to není úplně zřejmé, možná je to malé to okno, ale vlevo jsou jakoby filtry, kterými můžete omezit ten search result třeba na konkrétní typy dokumentů, na dokumenty od konkrétních autorů, na dokumenty, které byly změněné v nějaké časové, v nějakém období. Tady jsou ty výsledky toho hledání, pochopitelně vyhledáváme metadata, obsah a tak dál. A vpravo vidíte takzvaný federated search, kde tady máte informace o osobách, které souvisí s tím zadaným dotazem strategic consulting, tak to jsou asi nějací prostě analytici tadyhle. To jsou informace z Active Directory, jo, na dotažené dynamicky, z nějakého adresářového úložiště. Nemusíte být jenom ADčko, můžete mít jakýkoliv LDAP, prostě i directory services, LDSko, to je jedno, jo. Tady pak ještě vpravo dole se tak jako nesměle krčí bingový výsledky hledání, takže na tento řetězec tady vidíte výsledky, který by vám vrátil Bing, normálně byste si ho otevřeli. Bohužel se tady nedá v tom federated searchi používat Google, protože Google nepodporuje prostě, jak se tomu říká, open search, ježišmarja, teď mi to vypadlo, ten název, standard, který se používá v tomhletom případě pro vracení toho výsledku hledání, no to funguje jakoby RSS feed, který si ten SharePoint vezme z toho vyhledávače třetí strany, z toho Bingu nebo Technetu a podobně, a sformátuje si ty výsledky do svého GUI, jo? Tak teď mě vypadlo jméno té technologie, já se na to vzpomenu do čtvrtka, no to pak ještě tak ukážu naživo. Indexujeme teda SharePointí data, file servery, exchangeové public foldery, Lotus Notesové databáze a jiné HTTP dostupné webové aplikace. To může být cokoliv, prostě PHPkovej nějaký webík, něco, nějaký intranet, to je úplně jedno s tím, že definujete pochopitelně, jako do jaké hloubky se to má procházet u těch webových aplikací. Asi nebudete indexovat celý web Microsoft.com, to bylo hloupě. S tím, že u toho federated searche, pokud si tam vracíte výsledky hledání z toho Bingu a tak podobně, tak tam ten váš search nijak neřeší, tam vy jenom zavoláte tu vyhledávací službu té třetí strany, hodíte jí to query, ona vám vrátí ty výsledky, jo? Tam nebudete jakoby kopírovat celou index databázi celého Bingu, to samozřejmě ne. No. U toho hledání tam se dá nastavovat spousta zajímavých věcí, zdroje obsahu, doporučené výsledky, klíčová slova, prostě vizualizované doporučené výsledky hledání a tak dále. To je jako velice pěkná stránka SharePointu tohleto. A s iFiltry, s zástupnými moduly třetích strán, pochopitelně můžete indexovat i věci, jako jsou PDF dokumenty, obsah vnitřku a tak dále, metadata obrázků, exif data a tak podobně. Tak úplně nakonec ochutnávka Business Intelligence funkcí. Opět krátké demo. Nevím, jestli jste někdo používali v minulosti Performance Point Server. Pokud ano, tak tohle, co teďka uvidíte, vám bude známo. Pokud ne, tak to uvidíte nově. SharePoint Server 2.10 v sobě obsahuje kompletně integrovaný produkt Performance Point Server, což byl lídr na trhu v oblasti BI řešení a vyhodnocování dat. Tady vidíte prostě dynamickou práci s obchodními daty přímo v SharePointím prostředí pomocí interaktivních seznamů, KPIček, prostě takových jakoby dashboardů. Je to jako velice hezké, já vám ukážu ještě druhé video.
takzvaný dekompoziční strom, ve kterém můžete se proklikávat do hloubky těch vyhodnocovaných dat podle různých dimenzí. Jo? To je docela pěkná technologie. Nevím, jestli o ní Jirka nebude hovořit, ten teďka někde zmizel, nevím, kde ho mám, ale asi ne, spíš, tak tady aspoň uvidíte krátké video, kde se prostě proklikávám do nějakého konkrétního pohledu u těch reportovaných dat. Ještě chvilku vydržte, tady zase jsou jenom ukázky nějakých grafů, prostě těch webpart, ale tady teďka je ten dekompoziční strom, kde prostě mám databázy produktů a jejich prodej a tady skle se proklikávám do hloubky a vidím prostě analýzu těch konkrétních pohledů a těch hodnot. Tak to je, a jsme pořád z SharePointu, jo, v tomhletom. Velmi jednoduše uživatelsky prostě použitelný nástroj pro různé dimenzionální pohledy na ta data, v uvozovkách řečeno. No, a potom samozřejmě SharePoint to hlavně ocení velké organizace, které jako zaměstnávají asi stovky, tisíce uživatelů a už tam prostě zaměstnance, už tam není přehled o tom, kdo co dělá a všichni se neznají. Tak SharePoint také může být takovým jakoby social network místem, které umí sdružovat informace o lidech, o jejich aktivitách, oblastech činností, zájmech, pracovním zařazení. Aktivity si pochopitelně načítají dynamicky z adresářových služeb, jako je ADčko, nebo jako jsou jiné adresáře, to je úplně jedno, co to bude za adresář, prostě LDAP dotaz, který vám ten adresář nějakým způsobem připojí a potom následně importujete ta data. Dělá to i takovéhle pěkné věci, jako dynamické, vizualizované přehledy organizací, kdy vidíte sami sebe, jakožto přihlášeného uživatele, mé podřízené, ještě navíc s indikátorem stavu, pokud máte integraci na nějaký linky nebo OCSK, mé kolegy, takhle v té horizontální struktuře a mé nadřízené. Tohle je silverlightová webparta, poměrně pěkná. Stačí, abyste měli akorát v ADčku u uživatelského účtu vyplněného v poli manažer vašeho nadřazeného a měli to u těch uživatelů ostatních, tak nad tím se potom skládá tahle ta dynamická hierarchická struktura. Taky moc pěkná drobnůstka. Nicméně služba, která tohle to dělá, takzvaný User Profile Service, to je nejvíc zabagovaná služba v SharePointu 2010. Jo? To si musím trošku rýpnout, to v podstatě nefunguje skoro. To, abyste teda jako rozjeli, tak vám vypadá půlka vlasů na hlavě podobně jako mě za poslední rok. Pak si nainstalujete kumulativní, srpnový kumulativní update. A přestane vám to fungovat úplně prostě. A budete čekat na service pack, a nebo si zavoláte Juříka, on to nějak spraví, ale prostě je to... Tohle se jako nepovedlo příliš, jo, ta služba. Je úplně brutální postup, jak se to konfiguruje. Když to uděláte trošku jinak, tak to úplně prostě celý zkazíte. Můžete dělat tu farmu úplně znova. No, já vám když tak tomu ještě tak něco řeknu, no. To je... Růza, no. Tak, a jo, ještě máme pár minutek. Tady máte jenom screenshot, prosím vás, toho produktu, o kterém jsem už hovořil, jo, to je ten SharePoint Workspace, to je takové to offlineové synchronizovátko těch dat ze SharePointu. Pokud jste znali Groove v předchozích verzích, tak SharePoint Workspace je nástupce Groovu, to tady asi poznáváte podle toho rozhraní. A vy ten SharePoint Workspace můžete použít jako opravdu synchronizační nástroj pro sběr dat od uživatelů, jo? Nebo od, přesně řečeno, z těch webů, jakoby synchronizujete si ty weby, knihovny, seznamy. Navíc to taky můžete používat jako aplikaci, která umožňuje to vkládání dat do SharePointu jakoby z pohledu uživatele. Já jsem teďka řešil u jednoho klienta požadavek, jakoby kdy na podacím oddělení řešíme evidenci došlé pošty. Jo? Prostě fyzické pošty, která do té firmy přijde. A tam pochopitelně jako pracují nějaké brigádnice, uživatelé, kterým ta organizace nechce dát plný přístup k tomu SharePointu normálně ve vizuálním rozhraní, abyste prostě otvírali nějaký intranet a tam editovali, že jo, tu došlou poštu. No, tak se prostě nainstalovala aplikace SharePoint Workspace, která teda pochopitelně musí být nějak licencovaná. A do toho SharePoint Workspaceu jsme připojili ten jeden jediný SharePointí seznam, který se používá pro evidenci došlé pošty, ve kterém prostě oni píšou jakoby adresáta, příjemce, skenujou tam, pokud jsou to nějaké jakoby skenovatelné věci, rovnou ten obsah, nebo to prostě někam jakoby dají informaci, že někde ta zásilka je uložena k vyzvednutí. Klíčové je tam ale hlavně jakoby pro koho ta zásilka je určena. Když se ten záznam uloží, tak se potom přes workflow posílá notifikace, že teda ten záznam nebo že teda ta zásilka došla. No a k tomu se používá SharePoint Workspace. Prostě ta holka si otevře ten Workspace, tady vidí jenom jeden jediný seznam toho SharePointu, který má synchronizovaný, klikne si na ten seznam, má jednoduchý formulář, vyplní tam tu informaci o té zásilce, uloží. Hned to je na portále, vůbec si ten SharePoint nezajímá, jako jeho zbytek, tam vůbec neleze, nemá vlastně ani žádná práva, aby se tam dostala,
má jenom permission k tomu jednomu seznamu a používá to jako klientskou aplikaci pro zadávání do SharePointu. Super využití, to by mě ani úplně jako nenapadlo z počátku. To, co jsem teďka popsal, prosím vás, neznamená nicméně, že pro tu slečnu na té podatelně se nemusí kupovat SharePoint Call. To samozřejmě musí, jo? Toho se nezbavíte. Uživatel potřebuje klientskou licenci, ať už přistoupí k tomu licencovanému produktu přímo nebo nepřímo. V mém případě nepřímo přes ten produkt, přes tu aplikaci. Jo? Ale jakoby řešíme tím to, že prostě ona, že nechceme, aby viděla ten portál jako takový. Tak a teďka už malá reklama jenom nakonec na mé zítřejší přednášky. Když přijdete zítra, počkejte, já si takhle přepnu Excel, když přijdete zítra, to červené to je moje, jo, na tahleté konferenci. Když přijdete zítra na tuhle přednášku ve 14.35 do sálu A, to je tady, případně teda i do sálu B nahoře ráno, tak já určitě pravděpodobně na obou těch přednáškách, ono to spolu souvisí, budu hovořit o konceptu takzvaných service applications. To vidíte tady na tom screenshotu, to je absolutní bomba, která se týká architektury toho produktu, služeb, které v něm běží. Teď už to nebudu popisovat, protože už přetahuju, ale prostě to zásadním způsobem změnilo to, jak SharePoint vlastně funguje. Tak přijďte. Taky vám zítra na některé z těch přednášek budu povídat o něčem, čemu se říká spravované účty, alias manage accounts, což je opět zásadní změna, která souvisí se zabezpečením běhu těch služeb a se správou identit, pod kterými ty služby běží. To si taky prosím nenechte ujít, to je jako kdyby tam nebylo nic jiného nového, tak kvůli tomu by to Jurík chtěl, kvůli té funkcionalitě. A pak ještě budu hovořit o další spoustě a spoustě novinek. Ta zítřejší první přednáška ráno v tom sále nahoře bude o architektuře, plánování, doporučených postupech, designu, databází, úložišť, prostě optimalizaci a podobně. Odpoledne se podíváme na instalaci a jakoby konfiguraci té farmy těch služeb jako takových, jo, na ty service applications a na zabezpečení. Mezitím mám ještě přednášky o licencování a potom ve čtvrtek v tom geek roomu tady vedle, v tom sále, kde jsou počítače, budete spolu se mnou mít takzvaný moderovaný hands-on lab od 10:30 do 1 hodiny odpoledne, kde ale prosím vás to nebude, nebo ne, vlastně do 14:30, kde ale to nebude jako čistě moderovaný hands-on lab ve formě, jako tady se teďka klikáme a tak to klikáme všichni stejně, ale prostě si budeme povídat o SharePointu, ukazovat si to v praxi na chystaných virtuálkách a můžete si se mnou individuálně debatovat o tom, co vás v SharePointu 2.10 zajímá, protože tohle, co jsem teďka tady takhle stihl říct, to bylo opravdu jenom jako hodně, hodně rychlé demo. Tak dámy a pánové, děkuji vám, používejte SharePoint, to je naprosto úžasná věc a přeji vám hezký zbytek konference a další přednášky. Děkuji.